Jo, už jede. Jo, takže my vás tady vítáme, Počkej, počkej, ještě chvilku, takových jo, 500. už se na mě napojou lidi. Takže my vás tady vítáme, u našeho prvního velkého livestreamu na Twitchi. Jsem rád, že tady je tolik lidí, které aspoň jak to tak vypadalo v chatu. Dneska vám tady Nik vlastně bude už tady rozesílal nějaký věci v chatu, takže tam se rozvíjíte asi víc, hrajeme na content, nebo hraju na Continental Europe. Radim se teďka vrátil z postřiku, takže A ještě festovně smrdím. jo, takže ještě festovně smrdí, takže ten se asi půjde ještě okoupat, ale Náš politrium. jo, To bych tady nebyl. jo, ale To bych musel zemřít. já se teďka ještě hodím na ten, na TeamSpeak, že mě tady píše. Já se Jo. právě dívám, že je tady 89 výhru Jo. a má to asi tak 6 sekund zpoždění. Má to ještě, no má to zpoždění prostě, já s tím Já nic si nemůžu. počkat, změním kvalitu. Počkej, já si Kvalita. ještě, no když tak si změňte kvalitu, kdyby něco, ale já ještě, no Ne, nic já se nejdu. to změňuji kvůli tomu, abych něco naloboval, víš? Jo. Já co tak můžu říct, tak nevím proč, ale vždycky to. Jo, takže ať teda sekejte. A když tak si vám teďka traktor a pojedu docela set. No i já spouštím farminga. Jo, radíme, ty dostaneš sečku na kukuřicu nebo na brambory a pojedeš sázet 39. Zemáky! Jsem sázet zemáky. Radku, sázet. No jo, To ti budu chtět hazovat ještě hodně dlouho. no. Jedna blbá chyba, oni to takhle mohou předhazovat. Tak To jo, už je takže takhle státě chodí. klidně, jestli teda budete koukat teda na ten livestream, tak asi mě tady uslyšíte, takže asi je marný tady psat do chatu. Jinak live chat zajišťuji já, protože oni hrajou a já nemůžu hrát, protože mám shit the computer. Takže Takže tam nejde, já jsem tam někdy taky mrtvý. já budu hlídat. A jo, kdyby tam byl nějaký inteligentní dotazy, jako by bylo opravdu. Jo, Inteligentní. už to tady písal. Už Takže jsem to psal, takže pokud jako se vás nespamujte, nedějte hovadiny, prostě se můžete zeptat, my vám rádi odpovíme, pokud to půjde. pokud to Pokud půjde. to bude, Samozřejmě, že to na na asi radši. na takové otázky, kde bydlíte, tak to je asi blbý se ptat, i když já mám jenom Nějak takový tak, strach, jako. jenom počkej, já mám takový strach, aby nebyla bouřka, protože ty u mě se docela slušně honí a navíc tu bouřku na dnešek hlásí, takže. No u Ale nás je taky doufám, že pěkně nebude. úplně černo, protože jsme měli aj kluci z družstva s vlaštovkama hnali pěkně spolu. No. Jo, no. Chtěl někde Jako. si rozpojit prst, a nevím kde. Tak, Tady jdem. Tomas Rex se ptá, a už je trochu starší, jak se máte? Máme se dobře. Až mu, no, jako, nedá se Jde říkat to. dobře, ale jde to. Žijem, žijem. Dokud Říkám tak. decháme, tak žijem, no. Jak říkám, kdybych tak nesmrděl postříkem, tak by to šlo docela. Jestli tady prší. Ne, to Mně nefunguje. teď nechčije, ale chčilo. No, dneska mě pobavil obrázek, že chčije, můžeme být rádi, protože v téhle republice může i srát. Kde je ta sečka zemáků? Zemáku, to je tam u toho, tamhle no, už seš u ní. Ježíš, jsme rád, že jsi dal tuhle tažnou. Facepalm. Ne, ty si vy... Ale víš, jaký pole pojedeš sázet? Ne, to bylo 41, ne. Ne, 21. 40 sázím já a ty pojedeš tu vedle. 41. No ne, já ještě vlastně nejedu na tu 40, já ještě do prčic, já si Ty nevím, jestli mám prdel. velkou zeď. To budu... No, budeš to Kurva, pěkně tady dohánět. nemůžou být body. Ale zase to tak na půl, zase to tak na půl. Jo, a ještě tady nikdo není, Teď kdo to by odvážel od repisuješ? kombajnu, takže kdo chce odvážet od kombajnu, může se k nám připojit. Pokud vám to tady A? půjde. Jenom tři, jenom jeden člověk se tady zatím napojil. Čekali jsme Tak větší. všichni se rádi dívají. Kolik je tam? 100 výhru? Teď je tam 95, takže zdravíme Čili zdravím. 95 lidí plus jednoho nebo dva, nebo nevím, za to máte puštěný. Jo, já to mám poštěné. No tak, Já no jsem tak prvě... plus 3, no plus minus. Ano, a i na tady tu hru jsou klany, a i na...
No, nechápu, jak někdo může mít v takový hře klan, ale to je jedno. Fajne. Nevím, jak tam můžou být klan mače, ale... No, já bych chtěl teda vidět klanový války, no. Jak třeba jsou na vodku. Kdo nejvíc zabuguje hru? No, to už, to bych rád já neskoušel. Mně to jde přes procesor. Grafika, přes grafiku jede stream, takže. Takže pekle jsou diváli. No, je to koukatelný, je to koukatelný. Je to koukatelný, ale mně to jede nějaký 20 FPS, což je na tom to nejhorší. Na zase třeba řepku. No, radím to má nejlehčí, ten bude sít brambory vždycky. Je jak si to šrotuje kombajnem. Tady se tady nikdo asi nepochopil logiku toho, že furt nahrávat. Tohle je o nějakých asi 5 sekund zpomalej, nebo je to live. Záleží, jak je to na Brandwichi připojení. Je to prostě živej přenos, dalo by no, se říct. No, ono to jede přes Frankfurt, myslím. Takže tam nějaký to spoždění. To nějak nastavil, no ale... Řekněte, Frankfurt, to je od tady od Radima, je to nějakých, řekněme, 1000 kilometrů, jo? No, takže tak, tam je nějaký zpomalení, je. On tím jeho 15 megabitů je uploaden, si řekněte, že mu to tam jede nějakých cirka 1,5 megabitů za sekundu má upload živě. Takže HD mu vůbec to nedělá to. Tak jak jsi nastavil... Takže... No, no bože, ono to jede jenom HD. Ono mě to vzalo jenom HDčko, takže to je to nejhorší. No, protože víc tíbe, víc nepovolí totiž. To už je omrdené. Tady to není livestream, no, to je právě ten problém. No. Ještě na livestreamu, no, buďte rádi, jako buďte rádi, protože takový počet by se vás to nesešel. Otázka, jako máme nejraději hru, když nehrajeme Farming 2013. No tak já, jako, musím říct, že ani moc armu nehraju, i kdyby já by se mi rád hrál, jo. Protože jako mě to nevyhovuje počítač, takže já teď hraju, co jsem teď hrál? Manka! Jo. Počkej, já jsem si vzpomenul. Dead Island, já mám rád takový hororovky, takže... Jo. Hrajem hry. Místo farmingu, to bychom se zbláznili, jako kdybychom měli hrát pořád farmy do kolečka. No, já co můžu teda říct, moje nejoblíbenější hra, ježišmarja, Bocko to určitě nebude. To je jenom, když vejdete na server a potkáte 5 Poláků, to máte chuť zabíjet. Další kontrolní otázka, jak se jmenuje váš server? Že by je Zredmanin? CZ, ty byste měli teďka vidět, jak se jmenuje server. No, já to napíšu. Normálně je zdrmanin.cz, prosím jméno kanálu, kdo neví, jak se jmenujeme, to je vážný problém. Jak se na nás vůbec mohli natrefit? Jsi náhodný zákazník. Raku, za Porygeru, za druhý, který to jste měl sázet? Takový to, jak jsme tenkrát jezdili, tenkrát na tvém serveru. No, já jsem pravda. No tak dobře, já ti to ušetřím. Jeď na 19 a tam zase i brambory. Já ti prdel, to jsem už chtěl se jedničku. No, smůla no. Budeš muset se vrátit, kamaráde. Jinak no, proč se mi ty textury asi nehejbou, byste se mohli ptat, protože jedu na low kvalitu. Nechci zavařit kompa. Zrovna počítač zase nemám. To jo, když jsou livestreamy třeba profesionální, tak tam mají třeba mají i hned jako odbočku z páteřní sítě, takže tam nedělá problém, aby to bylo úplně co nejrychlejší. A ještě mají dva počítači, že jo, protože na jednom počítači hrajou, přes 10 gigabit se to přenese co nejrychleji do druhého počítače. Dalo by se říct, že na tom prvním počítači se jen zachytí obraz, to se rychle pošle do druhého a rychle se to zpracuje co nejvyšší kvalitě a posílá se to co nejrychleji na normální do cloudu, na server, kam se vám to spustí, že jo. Proto třeba na takových počítačích, jak dělají takové live streamy, proto si nestěžujte na to, že ta kvalita je taková. Ty počítače jsou i 5, i 7, ale prostě... No,
to o ty výkony v těch procesorů ani tak nejde, ale spíš o ten internet. Přesně tak, jak to... Já mám internet, já, co tak můžu říct, já mám internet dobrý, akorát, když jsem teda rád, že to dneska jako není pro nějaká přízeň najetá, protože to bychom asi livestream nedělali. Nebo ten pátek je takový volnější den. Já zítra, jako, právě že to nechci to dneska plánovat, ale livestream je plánovaný do 8 večer. To jsme tak říkali, že to bude tak nejlepší čas. Chceme to je tak půl hodiny, 45 minut, dát si, já nevím, 2-3 minutky, chvilku, třeba... Oddych internetu? No, oddych internetu to bych zase neřekl, ale prostě je oddych třeba, já nevím, že bychom si dali svačinku, nebo já to asi nic jíst nebudu, ale... Nevím. Na kterou teď? No, vidíte to prase. No a taky proč ten livestream je konaný? Proč je konaný livestream? Protože jsem chtěl jenom dokázat, že žijem. Že ten kanál nepad, i když vůbec od nás nevycházejí videa, nebojte se, my prostě žijeme, ale nezapomeňte na to, že i youtubeři mají prostě život svůj a musí prostě se v tom tohle, třeba Kaspi chodí do práce taky, jako Kaspi ho mám jako svůj vzor, protože to prostě, to je něco užitý, prostě to je dokonalý člověk, který dělá, stíhá obojí. Takhle vám to řeknu. Kaspi chodí do práce, ten má určenou pracovní dobu, takže ten si udělá toto. A my chodíme prostě do škol. Já na střední školu musím se pořád učit. Kradek ten měl přijímačky na střední školu, takže taky jsem musel pořád. No, neříkal bych přijímačky, já tam ještě teďka rok budu. No, takže budu mít tenhle rokem přijímačky, jakoby tímhle příští rok budu mít přijímačky, tož tak, což je šílený. Uznejte to. I když mám asi dvě školy, kde asi přijímačky dělat nebudu, jako, takže. Což myslím, no, je hudu. Máš jenom dvě přihlášky. Ne, tady u nás jsou myslím maximálně tři. Dvě? Tři. Dvě ti říkám. No já tak dobře, za mě, dvě. Za mě už byly dvě. My jsme byli, já když jsem dělal přijímačky, tak byl to, ten rok se zaváděly dvě tyto přihlášky na střední školy. Nevidíš to tak. Dokonce to vím to, protože nám říkal učitel, že to je smůla, že to ještě rok nevydržel. No, ono je to tak, no, že od jo, vlastně, byly vlastně dřív ty tři, ne? No byly. No vidíš to, tak já jsem furt počítal s tím, že jsou tři. No tak vidíš. A to je pro Bendra asi tři lidi teď, že jo, kolik vás tam hraje. OK, a? Tak Lukáši to máš, tak jsem rád, že už tam, tam nebudeš spamovat. Niko, já jsem ten chat, Niku, jenom sděl mi prosím, kolik tady je lidí. Teď nás sleduje zase 95 lidí. A tak to je dobrý furt počet, to je krásný. Jako... Já jsem teda říkal, že to ještě u něm na Facebook, ale tak... No, tak Facebook, že jo. Facebook, tam to asi moc úspěšný nebude, když mohli by sem přijít nějaký lidi. Vidíme. Ale to bude takový, to jenom klik, kouk, nic. Klik, oni mají livestream, no. Počkej, 23, a tak většina, ne, 23, 23 se dívá, 23, promiň, 23, ne, 95, už to vidím, jo. 23 lidí, no to je dobrý, to je furt dobrý, to je furt dobrý. Kastu měl pere. No, tak jako, ne, já taky si myslím, že to je nějak úspěšný, jako to, ale tak kdyby jsme ty livestreamy rozeběli, tak... Ale zase to lepší, zase to... Ale zase lepší mít menší komunitu na livestreamu. A už se připoje další. No, tak já skočím na Windowsu. Oh, it's alive. Budu dělat demokrat. No, jak se budu připojovat, tak já to tam na ten Facebook hodím, no. Co se rád dělám. Chtěl byste zeptat, kdy budou další videa na YouTube? Teď jsme o tom mluvili právě, že nevíme. Ale tak nějaký ten random farmaří nebo něco takového by se možná dalo i udělat. Já možná budu s kamarádem dělat kop na portál, když jsme ho s Radkem rozjeli. Lukáš, další to, nás se tady napojuje jak? To je na to přišli. A když jsem došel za to a díval jsem to... Dobré, udělal jsem si takový sandwich s bulkem. No, to toho nezajímá. Šumku sejra a teď jsem si dotal ze skleníku salát. Nebo mamka mě donesla salát ze skleníku, ať je hezky. Domácí samozřejmě. Samozřejmě, že no domácí. Kam to mám vysypat? No tak... Kam to je? Tak... No přesně, já mám to tak na... No, teď se... Jo, tak dobrý, tak já to aspoň teďka hodím na ten Facebook.
dobrý využití toho. A bez tak už to tam nikdo, ještě to tam nikdo nedával, to je nejlepší. Dívám se. Dělám to na lezovinkách, že jaký to mikromat. A my máme svou mapičku. To je dobrá výmocí, jaký. Víš, jak jsem mluvám, kdyby to bylo slyšet moc pan, no. To je hrozně dobré. Zdravé věci jsou nejlepší. A když k tomu máš ještě chci obůčku. Tak, no. Přežereš se a potom z tebe bude... Radím na masy. No tak si jinak on mu tam hnedka nikdo naleze na to vysejpačku. Jasně. Já jsem něco musel vyřešit. Já budu takhle přetrhovaný pořád, protože mě tady někdo pořád vozí. Z baráky. Děkujeme, Laky, ale my bychom chtěli víc, ale dej na to čas. Nebo se nesejdem, že jo? Podle mě máte nejkvalitnější videa z farmy Simulator včera. Děkujeme. Že hrajeme tak... takovou hru, která ani není až tak moc známá, tak no, je to dobrý, že aspoň máme 1000 subscriberů, jo. No Nejku seš trochu pozadu, už jsou 2000. 2000, počkej, já se podívám, řeknu to aktuálně. Nějak já jako... jsem se díval, když bylo nějak... No, Nik zaspal dobu. No já vím, že jsem zaspal dobu, počkej. Takže kdo se připojí, tak jeďte set kukuřici, prosím, jo. Tak 2163 odběratelů, všem děkuji. Mě to ukazuje, že máš na Twitchi, když se na to teď dívám, plus 900p. Můj internet je čarovný, prostě Twitch. Twitch dokáže z toho vycucat všechno, tyjo. No teď vidím pěkně, že se napojí, ty zhromada vidíš. No. Když se připojil, teď si naposledy přímo máš, ne? Myslím, 3 se teďka připojili. Škup, synchronizace, škup, synchronizace, škup. To je nejhorší u takových her, že ten člověk, který má ten server, tak musí mít hodně rychlej internet, jo. Dneska záležíš jenom na internetu, že jo. Protože za chvíli budete mít jen počítač, který bude jenom terminál, že jo. Takže... No, počkej. Oni už teď dělají dedikované servery na Pro Farming 13, na Nitrádu. No a právě, dělají ty servery, no. Takže prostě to bude úplně luxus, takže plánujeme pořídit server. Kam si budete moc chodit zahrát. Takže bude... Pro stálý fanoušky je to asi dobrá zpráva. Tak se bude moct nabrát admin. Takže by tam chodili. Uvidím, zda mi bude... Nějak to sprchním, tak... Možná tam budu, ale uvidíme. Já to. Já ještě tenhle rok budu mít nový počítač, což asi nebudu mít, protože nebudu peníze. Prosím, kdo na peníze. Tam se spokojí, že mají mnohemka. Další se připojou. Tyjo, to bude nával dneska jak na Staromáku. Jo, a taky jsme teďka byli, dneska jsem kontroloval e-maily a byl jsem docela překvapený, protože nás samo jakoby YouTube, ty vole, teď se fakt připoje dost lidí, jako to už lidi, to, já jsem tam normálně automaticky přijetí a automaticky ukládání hráčů. Já bych se tam dal už nějaké omezení, protože jako, že to, protože jako, musíte uznat, že jako, můžete si zahrát, ale uvidíte to všechno jako živě, jo. LS Petras 21 se ti ptá, jak se máš? My jsme na to dneska měli, jde to, jako dá se to. Žijeme. Kdybychom zdechli, tak už cítí to jen smrát. To ne. To je špinár, jo? On má kroviny. Aha, tak nic, musel jenom tak přidělat. To někdo nějaký dobrý špinář se ti asi ptá, tak jak žiješ teda dne? Je, to je pěkný, že se mi všichni ptají, jak se mi žije. Jako jo, jde to, ne, ale prase žitě se má líp. Ale jo, ale fakt... Žitě má líp, takže...
Každý se má líbit, jak ten člověk v naší republice. Ne, já už tam jen, už je to jako toto, jo? Já už normálně nestačím mu nepisovat čau. To už je automeseč. já bych to hrát jako dosel tu řepku. No. To ještě ne tady, že oni vypnou ten. Ne! Jak následuje 31 lidí, což? Když tak koupím, kdo nebude mít tu sečku, tak ji koupím do, v tom. Pojďte mi někdo pomoct se za... Jo, když tak jeďte pomoct na 19, radně mi před brambory. No já si udělám zatím zelený salát. Jseš brambory. Proč mám salát na klávesnici? 40 ne, teď 41, ty blbe, to je velký. 41 je malá, 40 je velká. Jo, on má kejsa. Jo, jasně. Ah, okay, to bude no. Teď následuje, 33 lidí. Oh. Ano. A 31, protože ty to sleduješ, já to sleduju, a možná Radek to sleduje pro ukázku. Ne, já tam občas kontrolu chat, takže to sleduju. Radku, máš nějaké preview na dashboardu na Twitchi a preview na open broadcastu? Mám no, ještě tím. Ne, se, já týkám podle toho. Řekni ten dashboard a broadcaster, která ten preview na broadcastu, aby ti to nežralo to i bitrate. Jo, teď se mě ptá Milan Špinaru, jestli mu držím místo. Milane, pokud to stíneš, tak ti ho držím. No, to tak, no. Bohužel, víte, co by se udělal týhle, jak se? Sandbox. No. To jo? By mě padlo, dobře. Ne, Sandbox by se udělal nic, co jako Army, že jo? No my vydáte hru, že jo? Normálně, a můžete s ní modovat. Jako nechci nic říkat, ale my jsme tady rozmožený jak králíci. No tak pojďte, kolik vás tam je? Já nevím. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na kolik to 7, takže ještě 3 lidi, než se mu vyhozí počítač. No. No, spíš vůbec jen u toho 9. už to bude I must go mať výporný dmín a procesor odejde. Fako. A proto jsem říkal, že po 45 minutách bychom dali pauzu, no, prostě. No, protože tak, to bude... A taky si můžete dělat... Aby si na počítač rozdýchal, že jo? No, aby si na počítač rozdýchal, já mu ještě otevřu okno. Až plejtu na něj ventolin. Víš co, potřebuje ten externí chlazení. No, vole, teď já ochladím všema způsobama. Kurva, zavím na kuberce. Co? Jsem se díval já to píšu, na extré... Jsem se díval na extrémní typy chlazení. Dobrý. Ty vole, hoši, proto je to. Já mám na klávesnici málo. Radíme, prosím tě, stíhej ten chat. Napiš, když tak, že mají pomáhat třeba s tobě s bramborama, nebo jet na 40 setů kukuřiců. Já nevidím, že mě státe. Už jsme to říkali, co děláme v ohledném čase. Nikdo hraje hry, nikdo třeba pomáhá, jako je tady třeba Radim, ten třeba přes Vukov byl. Ten mě pomáhá dostat se do blázince. Přesně tak, a já pomáhám. Já mu pomáhám. A jsou? No a nepomáhá Radimovi, no, takže. Ne, já nepomáhám. Mě jako dostat tebe. No právě, teď to říkám. A většina klasa. No, já nevím. Ano, většina klasa. Pokud si myslíte, že s ním jak alkoholik, tak to není pravda, protože jsem na chcípané a na kapkách a na tom. A ještě má spoustu dobrých výmluv. Přesně tak. Co? Radíme, ty se zdrž hlasování, prosím, jo? Já to mám náhodou... On se někdo zase připojuje, bože. Náhodou, já tady mám jenom pivo a jedno frisko.
Takže teď jste se mohli, dozvědět něco z Radimova života, ano, Radim chlastá. To Morava, motiv. Pozor, pozor, a chlastá pivo pro ženský. Se to mu říká. Ale jo, z toho se zpět, protože to má asi, nevím kolik, má 8% alkoholu. No ale to má jak kolik, jak čtyři, jak kolik? Co? Máš, to máš jak čtyři ovocný, ne? Frisko má 4,5% alkoholu. Ovocný máš 2%, ne? No, to je juice, nemusím. No, to je prostě limonáda. Není. Když ho hodí, je to limonáda. Hoď ho do vodí. Radim asi neví, o čem se tady bavíme, no. Jinak, ještě, že po nás nechcou web party, to by bylo. To ještě, ale Niku, buď rád, že po nás nechcou web party, to by bylo asi hodně. Pane bože, ne, ty. Uteču. Kurva, ty houby, držte hnipý houby. O čem se tady bavíte? Já nevím. A vy si myslíš? Nějak nám to padá, jako musím říct, že... Radku, jestli myslíš, Frisko? Hodně lidí musím říct, že teď hodně lidí odešlo. Z 32, nebo 31, teď to spadlo na 24. Já vím, no. Protože lidi asi nemají rádi, že se to načítá, že jo? Je tam možná samá synchronizace. Je, no, já si to nemůžu. To dělají ty zásní soudruzy. Měli jsme tam dát pro 5 lidí. A aby to bylo jako. No, popravdě jako bylo by to lepší, protože že jo, aby to zase utáhl internet v obojí. To je právě problém všeho. Ale zase exploit, ten broker a open broadcast nežere to internetu. Nežere, no, jak ten exploit. Jo, taky proto nebyl jako livestream, jo, protože jsme se za prvý neshodli s organizérama toho, nebyl pořádný program na to a hlavně my jsme to věděli kolik. 3 dny dopředu. A Rakovi taky bylo žádat nějaký to bylo docela dobře. Proč? Čau, proč? Au. Jak dlouho se to synchronizuje? Já vím, no. Ostáme nějaký jim ten se A já slyšel jsem, že bude víc, jak teda bude víc, jak 10 lidí na serveru by mohl utáhnout. Ale nevím, jestli to bude jako 10... Jako jak u Minecraftu, prostě jeden slot, jeden hráč, anebo jestli to bude více slotové, nebo já nevím. Jako jak jsi to myslel týka s těma slotama? No. Jako myslel jsi, že jako jeden hráč bude mít jeden domeček, jo, tady? No jako jeden slot. Že bude mít každý hráč, bude mít... Jo, dát... každý jak kdyby kartotéku, no už jsem to taky... No jako Minecraft, prostě. No, kartotek. Jeden hráč, jeden slot. Ale to by zase nemuselo být tak špatný, pořád bych tě nemusel podporovat. Když ti pořád na sedu posílám peníze. I když teda lidi si teda můžou, počkej, já jsem to ještě nedořekl, lidi si teda můžou říct, co bychom mohli hrát za hru. Jmenovo nahraju. No, Radim je nasranej, protože se... Tak možná bych tě určitě rozdrtil. Jo, jo, sázka. Ne! Já to nezačím. Akorát nechci, aby lidi slyšeli, jak zpívám Katušu. No právě. Hrajte Minecraft. Ne, mám tam samý JZD a to JZD asi něco značí, že je to JZD, že? My tam nemáme napsáno aj to let's play, já to Minecraft, a to jako... Nikovi není rozumět. Minecraft hra, normálně. Jo, proč? Proto. Natočí to. Špinále, budu ještě videa z... Ne, to odpovídá, nebudeme. Počkej, co, ještě jsme někdy točili. Počkej, špinále, budu ještě videa z Dark... Dark mml... Já to aspoň přečtu. Není... Minecraft není tak super. Jako, než tam dělá hovodiny, ale... No, jako to mám, co jiný hry. Já už to mám plný zuby normálně, už to mám plný zuby, on se připoje tyho půl hodiny někdo. Už se to začíná dementovat, už to začíná. Ej, tyhle,
Já už se ti chtěl říct normálně tohle, ale dneska teda byla prdel, no. A taky ber to tak, že dneska bylo, dá se říct, dneska byl volný den v pátek. Protože to bylo na, ještě na 7. do školy. Takže jsem, vole, o půl sedmý jel na kole, vole, do toho, do města. A radním ještě spinkal. Pozor, už jsem musel dát první... Pozor, už jsem musel dát první time ten. Time blockade na 600 sekund. Proč? Protože to už se snad nedalo, protože tady nikdo pořád psal, zda může do týmu, zda může do týmu. No, tak na prosím vás, udělat nabíračku na nějaký lidi, to nemá vůbec smysl, protože pořád by lidi psali, zda můžeme k nám. No a navíc, co teda... A můžou k nám. Koukněte, co můžeme říct, tak bylo nás více jak 10. Už jsme jenom 3. Takže jako 3 lidi to táhnout, to je... No, vlastně 3,5, no. I když Snicker by se taky dal počítat za půlku. No vlastně, když to tak vemeš, tak Snicker nám vlastně vždycky dělá moderátora nebo takhle. Prostě on už to tady říkal, myslím, nebo co si, že na to počítač nemá. Tak jako víš co. Ale taky teda moc ne. Co? Říkám, ale teda taky moc ne, nevím proč, ale poslední dobou mě hrozně dobíne grafik. Buďte rádi, já třeba mám problémy s grafikou úplně. Radíme to tady, se ti to bugglo, aby se dal 5 lidí. 59% jako... 60. Jako, to trvá to dost pomalu, takže prostě to je zpomalování. Říkám, asi to budeme muset doba. Fakt udělat na nějaké omezení těch lidí, no. No. To je doba, nestěžuj si. Biftek 10 bude hůz. Bude hůz. Je to bude hůz. Můžeme udělat live streamy od 9 do 10. Nebo spíš od 10 do 11. To bych udělal. Ne, to by děti. Maminka jim řekla, tak kapo večerníčku, běžte spát. No, to už by ty... No. Počkej, proč je nás tady tak málo? Večerníček už dávno skončil, ten byl o 6. Ne, ten je teď, ten začíná 7. Hej, neví někdo, jak dopadl ten hokej? No. Tři dva, ale nevím to jistě. 3-2. Vím, že se psalo přece 3-2. Připujem na seznam, jestli tam napíšu ten okej. Okay. Mistrovství se to, zase trápení, blažení to. Jo, a 4-2 pro Čechy, tak to blama, je dobrý. Blama, že ze Slovenskému. A nevíte, jak dopadli, jako nechci urazit slovenský, jako slovenský odběratele, ale nevíte, jak dopadli aspoň Slováci, když se to teda projeli? Já se, počkej, s kým hráli? Slováci propadli i s dalším outsiderem a čeká je boj o čtvrtfinále. A prohráli, kolik vyhráli, 1-2 s Rakouskem. No já ale říkal kámošovi, že to prohráli. Jako já, škoda, já teda, no, jako stane já se, no. Je to hra. Ale jako já nechci to říkat, jo, ale já jsem říkal kámošovi, že to podle mě na čáře, že ty bavorský šníci vyklepou. Vidím. Normálně vyměnili celý kádr nebo co, že jsme začali vyhrávat. Já nevím. První ale dál. Ale vím teda, že prej, že jak je tam teďka ten Pavelec? Jo, Pavelec bych řekl. Jo, Pavelec. Tak no. už se to jako zlepšilo. No, protože je dobrý branář. On je strašně dobrý brankář. No, však byl i na minulé mistrovství a on skoro... Ale víš co, kdyby nebylo to blbý NHL-ko, kdyby furt nebyla sezóna. Tak půl, jako Jagger a takovýhle už jsou u nás. Vyhráli. Teď Jagger říkal, že by hrál, ale prostě není čas. Jinak k tomu Slovensku s Rakouskem. Tam první surový dál v 10. minutě, dál 1-0. A bylo to na nájezdy, takže v 34. minutě bylo 1-1 a potom dali nájezdy 1-2. Takže stalo se stalo. Konečně jsme vyhráli.
Ale furt je teďka jako dobrý, že jsme vyhráli a bylo to o dvě branky. Ale Rusko teď furt... propadlo. Rusko projelo? Ne, ono je v Bčku, my jsme v Ačkový skupině. Jo. No já no, vím, já říkal ale, že Rusko, jo už konečně. Že Rusko... A ty jste že nějaký Rusko vyklepe Slováky. A ono to se to bez tak stane jako. Já se těším mohu na tyto nárusáky ze Slovenska. Nic proti ale myslím, že Slováci Rusáky porazijou. Protože Rusáci jsou to v blbé formě hrozně. Nejsou. I když dost podceňovali. Dost podceňovali toto. S Dánskem nebo s kým? To jsou lagy, no. Co já s tím mám dělat? Krandapovi. Na 19. Můžeš mi pomoct. No, já taky no, to mám. Jak jsem říkal, asi to... Počkej, kolik nás tady je? Pět oni lidí tak. Na live streamu je. Pět? 25 lidí na live streamu. O dobrý. Kolik nás tady je? Tady nás je 8. Tak já tady snížím zatím hráče na kolik. Na 8 tady. No už 27, super, díky jako Kube 0-0-1. Tvojší hru nemám, tak když hrajem s modama. A teďka jsme tady, teďka už jsme tady jenom 17, takže já to zase Prej v novém, myslím, že Farming Simulator, jaký to bude, 2014 nebo 2015? 2015. 2015, prej už bude, no teď 23, mám to kolísá kolem 20. Prej už bude server hosting, takže super. No teď jo, teď je deklarovaný servery. Pro 13 a bude to pro 15. Nikomu jsme o tom mluvili, ty vole. Ale já to vždycky, já to říkal, že Nik je dneska nějaký zpomalený. Já vím. A už to mám asi 2 měsíce předat. No dnes chce pomoct. Co? Nechci nic říkat, ale řeknu slavnou větu z českého filmu Matýs, jak se postar. Jo, program Kapi, teďka ještě se stá pracovat. Jo. Hej, napsal jsem to do chatu a dalších 50 pičovin toto, dalších 50 pičovin začal vyletávat. Na 40 radíme, nebo na 40 jedničku? Co? Kukuřici. 40, jestli chceš mít jako velké siláže. No, chci mít úplně mega siláže, však ty víš. To je na 40, to je největší myšlení typovat. No je to největší. Tu máš na 20, máš na něj 22 hektarů. Já jsem mu taky no jako, bude tam asi teda to, lepší sedbu asi. Kde to přijde, kde to a právě radíme, teďka mám na tebe otázku, nechceš se prohodit na toho Kejsa? Ne, my to jdou moje za mápu. Jako já bych se nebál, jako to dát někomu, ale bojím se. Takže napíšu do chatu, jestli chce někdo Kejsa. Já to napíšu. Radku, budeš dávat záznam na YouTube? Jo. Myslím... Backtech 10 se tě ptá, jestli neznáš nějakýho Mikka. Nemusíš vůbec chodit na ten live, já ti to budu říkat. No a počkej, koho znám? Mikka. Mikka? Jako... Počka? Já si na to zajdu. Kaž. Neznáš nějaký, nějakýho Michka? Neznám, bohužel. Bohužel neznám. Nic mě to ne, aspoň teda mě to nic neříká, ale pokud jsme se někde vyjeli nebo jsme něco hráli, tak asi jo. Ale vůbec nic mě to neříká, nebo je to možná strašná doba. Pane, musel jsem něco vyřídit. I když má rád to bude. Ty jedeš tu sečkou s tím kejsem. To je sranda se s tím vytáčet na poli, že jo? No je to strašná sranda, proto právě jsem to teďka vyměnil. Dobrá sranda je taky toto.
Rád bych ti pomohl, jestli tady někdo, jestli mě to někdo nezabere. Je nás tady 7, je nás tady plný počet, bohužel. Víte, co je ještě největší sranda, že když máte nějaký stroje, jsou to nový, tak potom, když zaplatíte třeba leasing jeden, a třeba ho zaplatíte třeba pozdě vody nebo dva, jako stane se, že jo, tak potom, no, dá se vidět, že už tu nějaký lidi trolej, dej ho hodiny. Hele, Bender, myslím, že jestli chceš udělat mega setí zemáku, tak můžeš dělat zrátku, jinak, že tady s Benderem budem stačit, Ono, jako, ono je prdel se vytočit normálně jako sečko, ještě tohle. No záleží jako, jestli tažnou nebo... Zoman už nemá, Zoman, u Zomanovi něco říkám. Nevyžovadiny, nevyžovadiny. Zemanovi? Zoman. Já myslel, že nás kouká náš panovný prezident. Ale, Niku? Niku? What? Co jsem pro vás? Do Michá, vole, Michá tak doletím, bam, šut tady, vole. Jo, jsme jo, tady. Myslím, tam ten Martin je, ale... Michá a Milan kolem nás to zrovna projeli. A uznali to teda docela slušně hardcore. Jo, a čeho jsi prezident? Prezident své říče. Lak. Lop, to neuvidím. Ty vole, já místo brzdy zmáčknu plyn na svůj. Já ti řídíš nebo mám tu? Co? Řídíš nebo mám to nebo to? Ne, jako... Vypasovával se traktor, víš? Nezatáčím na to Gogo nějaký video. Děkuju. No, já bych chtěl natáčet ze Star Trek online, ale... Tyjo, odpadl nám další teďka. Ježišmarja, to je tady ta hovadina, jo. Pane bože. Radku, no, nebudu to komentovat. Niku, bych chtěl na lehký Maria. Cože bych jsem to chtěl? Ne, Ještě jednou budeš také spamovat a já vezmu Arambána na neurčito doma, takže klid, ještě jednou, a zmáčku to tlačítko, červený. Kdo zmáčku to červený tlačítko? Já se nebudu srát, nějaký nový Zéland tam nikde. Zéland. Nový Zéland. To jo, to si děláte srandu, no, Nový Zéland. Ty chceš, jo? Ty vole, to je debilej. Krme? Nebo normálně? Normálně uděláme webovou stránku a ta nové bude IQ test, dej. A kdo sem přijde, tak nové vyplní IQ test. Niku? Ano? Vím, že jsme... Ne, taky kdybych neprošel. Jo. A já taky ne. To by nikdo neudělal. Oni IQ test, na lovce se pase bílý kůň, jakou má barvu? Zelenou! Bílý! Je to bílý, tak to bude červenou. Je tam nějaká, jsou tam nějaké otázky nebo nějaká hra, kterou bychom měli hrát? Teď někdo říká Demolition Company. Ježišmarja. Prej jsi úplnej noob a nemůžeš tu hru hrát. A no. Tak jo, takže bys to prej nehrát neměl. No nic, já si srandu, nejsem Boris LS 2013, co to dělá Radan? Seje, a nevím, co to seje. Taky se napytal. Ježišmarja. Za první sázím, za druhý jsou to brambory. Bacha! Zemá, Kiraku, Moravku. No jo, on by se snad posral. Já jsem na Slovách. No tak jedem na jaký pole teďka, na tu 20, na tu táhlu svinu. Jako já si to nemůžu... No počkej,
Slož tento se jak a já za sobou hned dojedu. Hezvi. Taky jsem se slova nachytal. O, docela zajímavý bůh. Sakra, když je to úplně, je to úplně to stejný, ne, když tam sází, že jo. To můžete sázet i brambory, si můžete sázet i 2011. No, no můžeš, ale musíš na to mít mody. A hlavně no, tam musíš to. Být plotiny. Hlavně na to musíš být chytrej. Ale aha. Jak se to říká, hloupému se dáku má, hloupému se dáku nerostou největší zemáky? Jo, hloupý, blbýmu se dáku je vždycky rostou největší zemáky. Už mi nasral, Zoman, to máš za to, už nespamu. On. Červené parovací kladivo pro mě. Jo, aha. Dal jsem ti poslední možnost a ty jsi ji posral. Jak jsem napsal, tak to ještě napíšu. Za mnou stojí hovado. Dobře, to jenom radím. Tlač. Já kdybych stlačil, tak se asi poseru. Tak jo, takže záznam bude na YouTube a nevím, jakým stavu bude, jo, takže... No, ono myslím, že se to dá, ono myslím, že se to dá stáhnout, ne? Ono, dokonce na Twitchi to rovnou můžeš uploadnout na YouTube. No ale, no však jo, ale proč to nenechal zrovna saveovat jako tuto? Takra, proč to zrovna nenechal saveovat i do kompu jako? Protože ti řeknu, že to nebere Vegas. Musí. Nebere. To má, ten byl pejvý. Jo, ale radíme něco tím sem zvíc potom. A navíc my bychom začali asi o 2 minuty dřív, ale já jsem 2 minuty streamoval a potom ty dva blbci mě až řekli, že to nestreamuje. A já jsem tam nezapli záznam. Protože je to rada. Dobře, dole. Vagy. Nestížuj si, já mám kolik 6 FPS, ty vole. Ale dám si, je to koukatelný, je to dobrý. No já vím, ale to prostě já nevím proč, to asi dělá internet, vole. Co tak můžu říct, tak jako komple je v normálním stavu, jo. Jakože normálním stavu, ale prostě není nějak moc zahřátej. Já si udělám tohle, měl bych mi to představovat. Baaa. Randa vypne dostavování péčka. Ne, já si vypnu a taky útorem. To už se to zapne jeho segrady. Hej, takže víme, co na ním stavuje. Já jedu na jedničku, ona ta kurva se mě odepne. Nemá tě ráda a dělá dobře. Počkej, já se kouknu na... Kolik je více než 13. To je strašně těžký. Ježišmarja, to bude asi 5. Niku, moderuj to trochu. Já to budu moderovat, jo, ale ne, jako Leoš Mareš, tolik takový plat nemáš. Ne, já bych tu práci navedl na trochu. Píše. Kolik je. To mě více. Aha, on na sako mě více než ty nás. No, tak asi nám všem, že jo. Jde tady. No. Vík je nejstarší, já jsem druhý nejstarší a Radek je takový ten zakrcový. Buďme rádi, že to není kachna. Jo, ten by to věkově můj nespoň, jo. Jo, no, ten by to věkově nespoň. Ten už, já myslím... Já myslím, mohu, že nějak to už to, nějak nám to upadá, asi lidi se na to nechtějí dívat, no, ty blbě. OK, beru. Lidi se na to nechtějí dívat. No, oni nehrajou to, Minecraft, no, oni nehrajou super, no, mé Battlefield, no, maně. Jo, ale ty jsi protože trojku rozchodil, ale jako, co ti tak řeknu, tak je tam víc Poláků a dětí, jak předtím. No, to je jo, a navíc už jste slyšeli o tom, že EA už nechce licencovat zbraně, že to stojí až moc peněz? Ty to skopíruje, na to nikdo nepřijde. Tak ano, ale změníme názvy, tak to... No, tak to už bylo i v Armored Killu, viď? Nejlepší je, kupte si hru a DLC na hru, která ještě nevyšla.
Jo, a když jsme se dneska dělali v buse, když jsme jeli do školy s Pavlikem prdel, vole. Takže, koupíš si Battlefield 4 za 60 euro, spustíš ju, kupte si dá, připlaťte si 60 euro, abyste mohli hrát. Připlaťte si 5 euro, abyste mohli s Marsem Urivo. Připlaťte si 10 euro, abyste mohli někdy za jeden zásobník. Aha. A potom přijde, až si zaplatíte všechny ty poplatky, tak přijde, no, tak si můžete koupit, prémium. No, ne, jasný, jasný, to... oni vydají, prosím tě, oni vydají Battlefield, Back to Carcant, nebo Limited Edition. A je tam k tomu jeden DLC. Dobře, po chvilce vyjde jedno DLCčko, druhý DLCčko, a potom vydají prémium. Nekup to, ty vole. Tak a co myslíš, není, tak ty hráči, hráči, co si koupili Limit Edition, si koupí Premium, já to prostě nechápu. Došel mě tento, došel mě za máky. Já mám ještě 50%. No, jako označku určitou, ale budu moci jít toto pro zemáku. Jako myslíš, že lidi jako přijdou a nejednou zdarec musím. Abo závod káze, jako... Jako jo, ale tak může... Podle mě by bylo lepší jako den předem, dva, tři dny, jako no, ohlásit to. Já vím, no to... Jenže ono, my jsme ten live stream ani tak moc neplánovali, my jsme jenom... My jsme jenom rychle vyzkoušeli program, jestli funguje, a uděláme velký live stream prostě, jo. Nás napadlo. No, jako, to je lepší mít prostě malý live stream, jak prostě... Málo lidí, když se domluvíš, než prostě hromadu lidí a máš nic zaspomáš. No, ale jsem musel překřikovat, no, to je právě to. Já jsem mi to nebo tam lítal nějaký, jo, to je randa, pfff. Létající česmír. Lítá tam a zpět. Ne, Radku, nezajdem potom třeba, já nevím, na tak v půlce, až tomu nedáme si třeba tu pozor, nezajdem na mody. Ukážeme, jestli ukážeme lidem na smaku. Mohli bysme. Mohli bysme. Tak počkej, Niku. Jako je škoda, je škoda to, že lidi prostě nepíšou, že zahrajte si tohleto, nezapomeňte na to, že nějaký, mít nějakou free-to-play hru, Vodko, War Thunder, prostě nějaký takové hry, mám v komplu. Wargame. No. Ne, Wargame. No, počkej, jak se jmenuje ta, no, oni to dělali, no. Počkej, on to dělal Gaging Games, dělal War Thunder a ještě je ve vesmíru, jak se to jmenuje? Ne, to je nějak, to je normální to. To normální ve vesmíru. Ale to dobrý, mi se to líbilo, no. Vím, co jsem myslí. Kaspíček, už jsme to řekli, ano, bude to tam. Na YouTube, ano, bude tam záznam. Ano, bude tam záznam. Ticho, teď se zeptat čet Laniku, ty toho jdej. A řekni nám potom toto. Chcete, já nevím, tak, já nevím, kolik je. Jak dlouho máme do konce live streamu? 8 minut, ale můžeme to potáhnout, jestli já říkal, že bude potom after party. Že dáme takových tak 5 minut. Dáme 5 minut oddych a dáme potom after party, kdo chce. Ne, tak dáme 5 minut oddych, budeme vypneme live stream, ale chcete se zeptat, nebo chci se zeptat, chcete potom nějakým třeba ještě 4 hodiny, na 4 hodiny vypneme tenhle server a já s Radkem zajdem na modovaný server, který máme soukromě, kde si soukromě hrajeme a ukážem vám mapu, kterou jsme si upravili. Řekněte nám na váš názor, jestli to chcete vidět nebo ne. Niku, ty to hlídej. Hlídám, nic se nechází se. Jo, tak už jeden ve hře píše, že chce. Jo, Filip 62 chce, Bender. Těch 97, jo? Jakub 001, jo? Jo? Já jenom tak se zeptám ještě, taky to hlídej, taky se vás lidi zeptám a chtěli byste ještě nějakou hru třeba v tom afterparty, teďka za chvilku, jak dohrajem na tom serveru, chtěli byste nějakou hru, když tak si dejte tip, nebo řekněte, jakou hru bychom si měli zahrát. Třeba můžu až s váma.
Když tak můžeme jako až zapařit taky. No, ale to je takový to... nezáživnej. Nebo, já bych to musel stahovat. Jako, no to si stáhneš tam tam auto. Bedvídek třeba 2011, nastal... ježišmarja, já myslím něco... Ještě ne, já jako myslím něco, ne 2011, ale třeba já myslím nějakou hru... Ne, já prostě nemyslím nějaký simulátor, prostě jako, byl tady třeba ten Demolition simulátor, ale ne simulátor farmaření. Jestli chcete nějaký třeba... Ne, takhle, bych řekl normální... War Thunder, nikdo napsal War Thunder, Traktor Zaz, War Thunder... Vy jste krpta... Krpatci, takovou hru krpatci. Neznám. To taky neznám, to... On to je nějaký indie hra, ale mohli bych znovu vyzkoušet. Pošli nám ju. Pošlete nám tu hru, vy jste ale Karpatci. No, pošlete nám ju na e-mail. Uděláme preview, když tak je toto. Vypálte nám ji a pošlete nám ji na e-mail, jak to řekl Izak. Nechci šempánek tomu za vypálit? Co? Jo, s tím Národním divadlem, plánky Národního divadla. Pošlu ti, chceš to poslat e-mailem, nebo já ti ho radši vypálím. takže teda jakou hru? Já to v tom vůbec nemám jasný, jakou hru byste teda chtěli? Niku, skanuj. Skanuju, analýzu. Oni tady stále analýzu. Já nevím, třeba vodko, Words of Tanks, neznám. Chceš kupovat ty trička? Trička bych mohl objednat potom. Já myslím jako, teď se neptám nikad na ty Tartaru trička. Já si je koupím, jo. Já si je hned koupím, jak uvidím, jak to bude, jak se to kýrku. To dopadne blbě, jak to bude TS-ko. Já jsem hele domeček. Hele domeček musí být v mojí sbírce. A analýzu. Hele domeček, analýzuju, to musí být. Ty musí být. Jo, já chci, analýzu. Já chci hele domeček, protože ten pětiminutový smích, co Radek tam dal, to prostě jsem nemohl. Tak kolik máme ještě do konce? Ještě čtyři. Otevři ty rekorder, analýzu. Takže lidi teda chcou ETS-ko, no, to dopadne blbě, radíme. To ETS-ko. Eurotrack simulator. Eurotrack simulator, ale to bys musel livestreamovat jenom ty. No. A tak ono stejně, War Thunder nemáš, vodku nemáš. War Thunder nejde livestreamovat. Jo, Eurotrack no, simulator. No asi nejde, Kaspi to zkoušel. Kaspi to zkoušel a mu to potom bugovalo plochu. Já vím, no. Kaspiček, dělejte. Kdo? Dělejte a hoďte tam ten Eurotrack simulator, nebo vám to urychlí. Jasně. Teď to urychlí, kup nám rychlejší internete. Pokud no, je nám chceš dělat sponsoring, budeme rádi. Je to budeme docela pluser, protože já nevím, nakolik mi to pojede FPS a jestli to vůbec bude reálný. No, jako reálný, jako jestli, fakt, jako jestli to fakt pojede, jako. Nebo jestli to bude nápad. No tak tomu bych... Prej, no problém, a tak já ti dám číslo účtu a tam můžeš mi dát dovolenou částku. Jo, jestli chcete, můžete tam něco darovat. Jo, rád to pojďte, tam pejdu. Může to být klidně i hmotný, jo? Nemusí to být jenom penízká část. Hej, Niku, pokud chceš něco hmotného, tak mi dej adresu, já ti naseru do krabice. Ty jsi to chtěl říct přesně. Co to chcete říct, že ti naseru do krabice. A už na to zvolal asi. Tak já internet ti koupím, jasně. Hej, tak mě koup za 25. Kde je ze Zlínského kraje, tak mu můžu poradit dobrého poskytovatele internetu. Ať Radku, nevadí ti, že nic neseš? Raku, já dělám stoku. Já dělám stoku pro toho mamelka za mnou. Ano, já taky dělal stoku, aniž jsem nesel. Monce, radím se. Počkej, sází. Sází. Kysičky. Ale to, co bolel, ten facepalm bolel, víš, jak když jsem... Doplň si brambory.
Jak když jsem ho dneska udělal, to baseballovou a baseballovou kam. Už jde na to Bender. To je, ale on je to zajímavý, škoda, že už tu Futuramu nedává ten díl, že jo? Hej, Futura... To skončilo nějak sedmou sérií, ty má to mama, oh. Šestá série byla normálně a sedmá série byly ty nějaké ne, filmy, že? Ne, teď byla ještě, teď byly ještě ty díly. Jo, ty nová, ta osmá, že jo? Osmá byly. Série. A, ne. Devátá není, devátá nebyla. Ne. Si lidi, oni si to lidi platují, že to dají do šestý, že jo, ale řeknu, že to je sedmá série. Dokolka to bude ta hra? Pre ještě minutu, no. Jo, ale můžeme to hrát tak o 15. Když to tak doděláme, třeba to pole, jestli by oni by chtěli. No, doděláme ještě ty brambory. Ať je to hotový. Ať jsou ty brambory hotový, tady mistr zase 100% už tady tu. Mistr Propr. Nebo kolik je hodin? No, teďka bylo 12.59. A skončíme. 20 sekund. Musíme skončit, dáme si 5 minutek pauzu. Plus minus 5 minutek. No, ještě, tak, ještě, to, dáme, ještě to teda obešlu jednou. Po Facebooku, po těch fanouškách, co by se na to koukli a... Já nevím, co si lidi si žijou, jako, co by chtěli. Kdy bude končit celý livestream? Tak 9 hodin? Jestli by to bylo možný? Ne, vidím. 8 to skončí. No, to jako bude after party potom. To je teď, ty. Pokud se poprosil bych, abyste nemluvili prostě, nemám to rád. Dobře. Pan. Nemám to rád, nebo budu dávat za ban, budu jedno z prostých slovo. A jo, se jo, já už myslel, že 600 sekund, 600 sekund blokace. Takže... bude to končit, až my budeme chtít. Takhle. Jak už jsem říkal, jako... do 10 to asi fakt být nebude, protože já ráno brzo vstávám. Já stávám o 6 na tu brigádu. Na pochod smrti. Aha. Protože já, kdo to neví, tak já šetřím na... nebo budu v blízký době si kupovat Simpsona. Pozor, bude dělat rajčelný zvuky. A já jsem to čekal od jednoho z vás. Už to začíná. Já nevím, já pak ty ale ještě budu v tom případě muset nastavit ETSko. Kdo je ten třetí člověk? To jsem já, Niker CZ. To je takový... To je Dicker CZ. Jasně. A teď máš i tank, Dicker Max. Ale to je německé, to je... User left your channel. To je německý stíhač tanku. A nemenuje se Dicker Max. Tak já to vyhledám. Proč, tady se mě ptá na serveru člověk, proč ne ten Aixam. Aixam bude za peníze z letní brigády, takže... Tam není čo to je stejný, to je stejný, možná, to je... Pokud budou peníze, což asi nebudou, tak si budu kupovat počítač. Aga? Ale kdyby jsi chtěl, tak i co mě jedního štve, to by bylo super, mít iVermedia Lite HD Gamer. Ale problém je s tím, že když si chcete spustit, teď jsem si to chuto. Že když chcete live streamovat, tak jí jenom přes jeden program můžete live streamovat. A to je XSplit. Jo a navíc XSplit to máte, můžete, pokud ho nemáte zakoupený, můžete hrát jenom věc v okně. Takže... Počkej, ne, pokud si zakoupíš Let Gamer, tak na 3 měsíce dostaneš XSplit zadarmo. No, tak je škoda, že neexistuje něco jiného, že jo? No, Minecraft to myslím, že má. A tak, já se nedivím Minecraftovi. Ale já se nedivím Minecraftovi. Když na to má, tak... anebo když
Že jo, on dostává peníze z YouTube a vráží si to, a vráží to do počítače, no. Tak si řekněte, kolik stojí, já vám něco řeknu. Ono mu celkem vynáší hodně to partnerství, jo, protože jakmile máte 250, 220 tisíc odběratelů, tak prostě reklamy se vám budou nasárat, jo. Také se vám podívá třeba 30 tisíc lidí na jedno video, z toho 20 tisíc mu ukáže reklama a z každého kliknutí na tu reklamu nebo ukázání se vám načte třeba koruna 50. Ale počkej, a také se vám na to podívá počkej. Třeba 30 tisíc lidí. Ale já bych rád tady píše mi dal, že každý rok má nový počítač. Mě třeba dostalo to, když se ptal Minecrafáka někdo na Facebooku, jak se jmenuje jeho počítač. Tak on mu odepsal, že jeho počítač se nějak nejmenuje, ale říká mu Emil. Emil, to je hezký, jo. To je hezký jméno. Iman 97, pokud se mýlím, tak Iman dělal takový ty videa, kde používal, oni nejvíce používali ty, oni nejvíce lidi si mysleli, že je to Minecraft namodovaný, ale to není. Oni ty animace všechno dělali to v, myslím, že Cinemě a používali k tomu ještě Garry's Mod, speciálníma modama. Tady si můžete stáhnout, pokud máte Steam, tak tam si to můžete no, všechno stáhnout. No, ve Steam workshopu. Se to workshop. Dá stáhnout. Workshop je vlastně šunko. Nebo ve všem. Workshop, když tak. Workshop. O, ten workshop, ten Steam downloader už je v tom. Budete hrát Dirt 3? No. Nemám. Dirt 3 nehráme. Je to taková ostuda série. A na Dirt Showdown to nemá teda. Víte, co je nejhorší? To, že poslední dobou nejsou hodně kvalitní jakoby závodní hry, co si budem říkat, jo? No. Nejkvalitnější teď závodní hra, co jsem jako kdy hrál teď poslední dobou, bo na PlayStation 3 a to je Gran Turismo, který mě úplně nadchlo. No a jenže ta počítač nic nevychází, oni prostě, ty vývojáři si řekli, že to nemá cenu prostě dělat. Takže no, dělají oni jenom vlastně hry na PlayStation, prostě na konzole. Na konzole. A vlastně, a pokud by vás to zajímalo, počkej, pokud by vás to zajímalo, tak na podzim tohoto roku má být 2013 na Xbox a myslím, že i na PlayStation 3. Takže pokud máte doma PlayStation 3 nebo Xbox 360, můžete si zakoupit 2013. A prej, že tam bude i mod pro více hráčů, takže tam bude. Akorát se bojím, že vám to nepůjde. Akorát vám musím vás musím upozornit na to, že vám to nepůjde modovat. Takže kdo si myslí, že si do toho dá kdo si myslí, že si do toho dá Zetory, tak bohužel. Takže ta konzole nezvládnou. A nikdo může vlastně okoštovat. Nikdo může okoštovat, že ten Xbox sama. No, uvidíme. Ale vlastně skoro většina lidí v Česku, který znám, tak má flashlight Xbox. No, jako nesmíte se divit, protože jako dávat 12 korun za hru, jo. Jako je nějak příliš zapné. Je dost peněz a navíc si vem, že za měsíc máš kolik tisícovku? Já jsem si tenkrát Xbox chtěl koupit, nebo plánoval jsem to aj teďka. Já už ho mám 3 roky, takže bylo to tak 3-4 měsíce dozadu, ale vykašlal jsem se na to kvůli tomu, že prostě jsem si řekl, že to nemá cenu. Otázka, budete hrát Eurotrack Simulator? Napíšu to do chatu. Eurotracky možná budu hrát, uvidím. No, ještě teda budem dělat záznam z toho serveru. On se zase někdo napojuje. A my budeme končit. Jo, přesně, my to do serveru končíme. My to do serveru končíme, problém. Když teda s nějakýma třeba s tím Michalem se nám hrál docela i fajn. Nemůžu říkat, že by se nám s většinou lidí hrálo blbě. No Radku, já bych to třeba jako dal ten mod ke stažení, ale bohužel jsou tam ty VIP mody. Jsou tam VIPčka a navíc Zatý na mapě jsou i VIP textury. Dává se tam jednu VIP textury. Však ty uvidíš, až se to stane.
Jsou to prostě textury, které si prostě jo, nemá zač. Dodělat sám. Petr, čau, co mám dělat? Nic, stůj a koukej. No, to je nevím na to. Radíme, uděláme baletotočku. Baletotočku? My jsme baletáci. Tak Michal, ten ať nás kontaktuje po... Ať mě kontaktuje Michal potom po livestreamu a já se s ním domluvím. Pošli Skype. No, potom nám pošli Skype. Však něco se uvidí ještě. A pro Petra, s Petrem jsme se mohli bychom někdy dát livestream, mohli bychom někdy dát livestream s webkamerama, ale to bych musel předělat, to bych si musel uklidit v pokoju. A to se hned tak brzo nestane. Přesně, a i u mě ne. A já bych si musel tím masku, protože já nemám rád, když... Ale já tě znám. Niku, buď ticho, já mám tvoje fotky. Já taky. Ne. Já radím a taky, já radím a taky. A já mám radím a ošetřím ho taky. Jo, to jsou celkem dobrý fotky. Jo, u mě taky, vole. Radíme, pamatuješ si na ten kál v pyžamu? Ježišmarja. Tak to večer ten... Budeme hrát Mafii 2, Mafii 2 hrát nebudeme, možná. Jako nejlepší Mafie byla jednička s dubbingem, protože tam jste se úplně zasmáli. To bylo prostě nejlepší dubbing. Aj u dvojky se zasměl. Šlo to. Ale prostě to nemělo takový to kouzlo. Jo. Jenže taky vem si to, že... Mafia byla tenkrát dělaná a to byla fakt nejvyspělejší hra v té době. Mafia jednička. No víte co je nejhorší u Mafie dvojky? Co? Skyrim Simulator nebo Kofiny. Já myslím, že u Mafie dvojky, a ne u z nějakého blbýho regionu. Ne, tady do Mafie jedna je boží. Přesně tak, je boží kvůli tomu, že tam je hodně modu, třeba policie, že jo, dá si tam ty skupy. Policie a takový ty věci. No, ono se tam dá dělat hodně věcí, jo. Děkuji. Jo, jenom takhle, kvůli tomu obrovskovi ještě můžu napsat, teda můžu říct, že pro obrovská, že tenhle, že... Sky Region Simulator to ani nemá co stahovat. Já jsem si zahrál demo verzu, že jsem to dostal k té 13, ale je to hnus. Mě to vůbec nebaví, mě to nic neříká. To jsou takový ty hry, které jsou za... Který jsou předělaný z toho. Ale jenom co tak můžeme říct, tak tenkrát jsme v 11, když byla MPMA B2, tak jsme dělali pokus, že jsme dali prostě módy. Napsali jsme to na stránky, lidi si s náma mohli přijít zahrát. A tam se krásně vidělo, jak ta česká komunita je místama prohnila. Byli tam lidi, s kterými se... s kterými jsme se domluvili, s kterými jsme hráli rádi, ale byli tam lidi, kteří tam přišli a dělali tam jenom bordel. PS, otázka, a co? Ale jaký co? Teď bude co, snad 10? Za chvíli Ghost. Kde v Ghostu mají být hlavní hrdinové, všechny postavy, které byly v Call of Duty, že jo? Takže tam bude Rezno a takhle. Price. A takhle. Počkej, Gas tam bude taky? Jo, Ghost tam bude taky. Gas. Gas, všichni, protože ty postavy to prostě prodávají. Když tam dají nové postavy, tak to prostě už nebude to, tak za to i stát. Nemáš go, mají ty to nikdy. Fuck you. Au. Brousek, nestěžuj si, bude hůz. Ale bude. Ale je pravda. Počkej, hele, ale je pravda jo, to, že... Jo, prostě popravdě, hej, počkej. Popravdě přeju větší úspěch k CODčku než Battlefieldu. No, zaprvé nemám rád EA kvůli tomu, co udělal ze SimCity. Prostě, vy mám to rád, a jestli mě chcete hejtovat klidně, mě to je jedno, já vezmu. Já kukně, já třeba mám Origin, mám na tom koupený hry v hodnotě 2000 korun. Protože za jednu hru vyplázneš poslední doby kolem tisícovky. Koupil jsem si dvě hry a mám na tom účtu 2000 korun. A když psal
recenzi jeden moderátor z Ameriky, který v tom účtu měl vražených víc jak 40 tisíc nebo 50 dokonce. Tak on jim napsal, on napsal kritiku a ta společnost ho zabanovala a smazala mu účet. Takže si představte, že on vlastně dělal, to byl nějaký youtuber, dělal recenze, který si spoplatňoval, ano, spoplatňoval je. No i když on teda, taky řekněte si, že 50 tisíc by do toho zdravý člověk nedal jen tak. Takže on asi to vrážel, no on to vrážel z YouTube, takže to je snad jediná nejnormálnější věc, co můžete udělat. Když už kupat hry z YouTube, od EA, tak s rozumem. No, a on teda, abych to tak dopověděl, tak ona mu smazala účet, takže 50 tisíc byl v prdeli. A ty si přečte, ne, já bych se asi oběsil. Nebo no, ne, no, oběsil. To je stejný jak s tím, že když máte hru, normálně krabicovou, a chcete si ji napsat na Origin, tak dobře. Normálně jim ukážete, ano, obrovou se, vím to, mám teď tady spuštěné chat, Česká televize, vím to, děkuju. Au. Česká televize. I vysílání, no teď celkem dobře funguje, i když, jo, děkuju. Děkuju obrovsku. No jo, trolling. Ale nevím, pojď vedeš finům, já nikomu nefaním, faním jenom českému národňáku, který to je úplně totálně posral. Tenhle rok to, já nevím, to není ono vůbec. Není to, prostě ono. Ale to si kluci vzali špatné prémky asi. Prostě to není taká... Jako to tak můžu říct, tak je pravda, že když hrajeme s bílou, s bílejma dresama máme většinou smůlu. Jak hrajeme s červeným, jak dneska, tak to vypadá dobře. Co, Radime, bojíš se, aby tě neklo v ten kohout? Aha. Yeah. Díky. Tak, Radim dostává svačinku. Tatránku. Celý den byl hodnej, pomáhal doma, tak dostane tatránku. Finové vedou nad kým, nad Ruskem? Takže v tom... Jo, já s Ruskem. To se nedivím, protože Rus... Nejlepší byl 20. Nejlepší byl 20, tak jsme vyhráli a Rusové. No, pirovat! Finové vedou, já jsem to spíš přál Rusáku. I ty prase. Rusáci ho to znesračí, jako ne. Ale počkej, dojde ten, jak to jmenuje ten? Ne, Ovečkin. Arťuchin. Paťuchin, dojde Paťuchina, půlka hráčů v prdeli. Já jsem to ale taky říkal kámošovi, že ten jim rozláme hnáty. Já si zapnu Fraps. Abych udělat fotečku. Teďka uvidíme ten hnusný pát FPSek na... To ani tak špatný není, jako těch 15. Ale jak nic nedělám, tak je to 15. Jak něco začnu dělat, tak už to spadne, jako je to hnusný. Jako... No, jsi tady? Jo, je to koukatelně, je to teď dobrý. Takže... Jo, teď je to docela hezký, když mám... Mám hezkou nebo? Mám vysokou kvalitu. Už jsem napsal. Ježišmarja. Fotku. Ale jako víš co, takže... Nevím, kde jsem to skončil. Já to takhle řeknu. No. Pojď, něco napíšu. Už se sjížděj. Bacha, ale už to valí, bacha, už to valí. Já jsem ve Windowsu. Víš to, tak v dnešní době... Rodinné foto. Dobře, Niku. toto. V dnešní době, když chceš si podporovat herní průmysl, tak kupuj hry od indie vývojářů. Nevím, třeba Bohemka. No právě, od vývojářů, co nejsou ani tak známí. No, Bohemka je známá. Budeme prej hrát. Dobrý. Počkej, kolik nás tu je, aby jsme se srazili? Už jsme tady jenom tři? Ne. 4 a ten Milan ten spí. No je za tebou. Ke mně, pustí ke mně, obejmeme se.
Ke mně, pojďte ke mně. Co tak nesmrdím? Nespíte se, že tak nesmrdím. Ne, nesmrdí, jenom trochu. Smrdí to jo, tak sobě sraste se. Tak. A já udělám fotečku, neutíkej mi. Tak, mám tam fotku, mám tam fotku, mám tam fotku, mám tam fotku, paparazzi. Paparazzi. No. To nejde. Počkej. No dobrý, dobrý. Počkej, jste. Počkej, otoč se znovu na... Teďka se všichni otočte. Bude se na to aspoň. A ne otáčit se jako narožní, otáčte se prostě. Začněte se otáčit, bude prdel, to bude šílet. Otáčejte se, normálně. Ne, otáčte. Otáč... Dejte šipku, prostě dělejte, dejte nějakou šipku a otáčejte se. Otáčte se ke mně. Já už fakt s ní... Tady jsem... Párma, ok, jsme na tebe prdel. Hurá, mám to tam. Jo, takže díky, mohl se za dnešek. Jo, ok. Počkej, on už vzal. Odpojte se, my si dáme tak 5-minutovou pauzu. Možná je kamela, když jim běžet, abyste si lidi tam mohli pokecat. So good. KFC. Kup fajných cikánů mám rozumí. Hrát s modama. Hrát s modama. Já bych dobrá Čecha. Já bych dobrá Čecha. Kurva, tato stránka nejde otevřít.